Tak my se právě nacházíme na cyklostezce v Řekách, ale nejsme tady kvůli provozu, kvůli dopravě, jsme tady kvůli stromům. Je to kvůli těm jasanům, kteří nám tady tu cyklostezku lemují. Oni totiž nejsou v nejlepším zdravotním stavu. Takže co s nimi je, už se zeptáme městského zahradníka inženýra Romana Špidlena. Takže co s nimi bude dál? Tak všechny stromy, které tady jsou, tak postupně budou odcházet díky napadení nekroze, která způsobuje houba Chalara fraxinea. A je to neléčitelný. Takže všechny stromy, které jsou teď napadené, se zdravotně hlídají a ty, co jsou poškozený tak, že už způsobují, že odumírají větve a hrozí pád, tak se musí ošetřit. Jak se to pozná? Během léta předčasně schodějí listy, takže když se podíváte do koruny, tak ta část, která je už během třeba července nebo srpna opadaná, tak ty větve postupně usychají a jsou zároveň ohrožující okolí. Dá se ten strom nějak zachránit? Nedá. Je to po celé Evropě, ta houba se šíří vzduchem a není nic, co by tu houbu prakticky zastavilo. A týká se to jenom jasenu nebo jiného druhu stromu? Zatím hlavně jasenu. Samozřejmě, že jiné napadají zase jiné houby, ale jasen napadá tato houba, jmenuje se voskovička jasanová. Napadá čepele a řapíky listů a oni předčasně vlastně odumírají. A zároveň se mycelium jako podhoubí nebo ta houba dostává do dřeva, do cévních svazků a to dřevo odumírá. Aha, takže je křehké, jak jste říkal, hrozí tam nějaký pád větví třeba při větru? Ano, při jakýmkoliv větru suchý větve opadávají a u jasanů to můžou být i velké větve a takže je to život ohrožující. Určitě jsme o tom nerozhodli jen tak jako šmahem, určitě tady byl proveden nějaký dendrologický posudek, kdo se ho zhostil? Martina Součková udělala dendrologický posudek na všechny stromy jasany kolem celé cyklostezky až k feratě a byly ty nejvíce ohrožující určený pokácení, zatím je to jenom 7 kusů, do budoucna se nevyhneme dalším a 14, které jsou už takto vzrostlé a napadené, budou zdravotně ošetřeny. A to se bude provádět v letních měsících nebo téhle po olistění. Takže ne samotné kácení, ale to ošetření. Ano, kácení v zimních měsících jenom těch 7 kusů a zbylých 14 těch velkých, ale nemocných, bude ošetřeno zatím prořezem. A co s tím dál? Protože pokud pokácíme 7 vzrostlých stromů, několik jich tady zůstane, určitě tady nezůstanou ty volná místa. Bude určitě náhradní výsadba, ale ta už nebude moc být jasanová, poněvadž ty malé rostliny, mladé jasany jsou daleko citlivější ještě než ty staré právě na tuto houbu, takže náhradní výsadba bude nejspíš dub. A kdy to proběhne? Ta výsadba? Výsadba by během příštího roku měla do volných proluk určitě nastat, ale pokud by tam byl malý prostor, aby se těm stromům nedařilo, tak je lepší ještě někdy setrvat. Takže do větších proluk se nahradí novou výsadbou v příštím roce.